Krásný pondělní večer, přátelé Kuliši, všichni, kteří tady jste. Já vás vítám u brutálního pondělí. Co to má znamenat? Co to má znamenat, se ptáte? Možná někteří z vás, ti největší pamětníci, si pamatují, že jsem měl pomalu ani nezačatou, ale částečně začatou sérii Brutální pondělí ještě kdysi dávno na GMSácích. A přestože podle mě tam vznikly třeba 2-3 videa nebo něco takového, tak ten koncept se mi prostě líbil. Byl tam Punisher a bylo tam Surgeon Simulator, určitě. Takže možná jenom 2 videa. Ale ten koncept se mi líbil, přece jenom pondělí. Nikdo nemáme, nebo skoro nikdo nemáme rádi pondělí, je to prostě naprd, jak vždycky začíná ten pracovní nebo školní týden a člověk je prostě z toho takový otrávený a prostě se mu nic nechce, já nejsem výjimka. A proč se teda v tenhle ten takovýhle průďácký den trošku nevyřádit v nějaký brutální hře, že? A od toho by měly sloužit tyhle hlavně streamy. Já bych chtěl skutečně to dělat pravidelněji, neříkám absolutně pravidelně každý pondělí, protože mě znáte, ani hororový pátky nejsou každý pátek, ale chtěl bych to dělat co možná nejpravidelněji a chtěl bych to dělat hlavně formou takhle streamu. Já samozřejmě budu rád, když se vám tohle to bude líbit, když si to budete užívat, když mi budete klidně dávat nějaký tipy na hry, které by se sem podle vás hodili. Já samozřejmě už mám nějaký list připravený, takže je veliká pravděpodobnost, že ty nejhlavnější nebo ty nejvíc profláknutý, který tam nadhodíte, tak já už je dávno mám jako předpřipravený nebo počítám s nimi do budoucna, ale uvidíme, jak se vám to bude líbit. Já vás tady v tenhle moment všechny vítám. Díky moc, že tady jste. Ahoj. Nazdar, Brusy, nazdar. Přesně tak, Brusy. Jak se máš, Martě? Doufám, že se máš dobře, ukážeš pak Lišku. Mám se fajn, děkuji za otázku. Lišku neukážu, Liška vylézá jenom na hororový pátky. Ale na brutální pondělí bychom měli mít taky nějakýho maskota, ne? Tyjo. Já něco zkusím vymyslet. Jo, nevím, jestli na příště, ale zkusím vymyslet nějakého maskota i na brutální pondělky. Zrovna teď jsem vyšel ze sprchy, dobře. Co je to za hru? Je to hra Darkness 2, popovídáme si o tom, nebojte se. Murphy 72, zdravím, úplně jsem zapomněl, že tu mám člena, bohužel jsem zašel jenom pozdravit, protože moc času nemám, všechno mě honí a všem přeji hezký večer a taky přeji mír a lásku. Tobě taky, moc krát děkuji, že jsi členem, díky moc. Čau Martine, stále jsem na tebe nezapomněl a stále seš můj nejoblíbenější youtuber, tak si udržuj ten svůj styl, hlavně hodně štěstí, já ti mnohokrát děkuji. Tak, OK, ke komentářím v chatu se určitě ještě dostaneme. Smelly pípí, děkuji ti, že jsi zaplítě tady, zdravím a hlavně ti děkuji, že jsi členem už 7 měsíců. Díky moc, Siborec ze Škulích z Bambulí, které je uveřejněny na konci videí, takže díky chlape, díky. Tak jo, tak, hra jménem Darkness 2. Je to superová hra, já si to dám na to nejlehčí, ať se můžu aspoň trošku soustředit na to, co mi tam píšete. Je to superová hra, je to střílečka, kde krom toho, že máme chápete mě? Chceme vidět, co se stalo předtím? Ne, nechcem vidět, co se stalo předtím. Kde krom toho teda, že máme pistolky, tak máme taky takovýho démona v sobě. No, uvidíte sami. A ten démon je dobrý. Parádní. Dokáže rozsekávat lidi a tak. Házet na ně věci a tak. Je to super. A Darkness 2 dohráno ještě na Xbox 360 a i na PC. Skvělá hra. Je výborná. Je fakt super a já jsem jí bohužel nikdy nedohrál. Takže třeba
třeba společně, neříkám, že určitě dneska, jako to ani náhodou, jo, ale třeba někdy společně takhle na streamech bychom jí mohli dojet, ale to nechci slibovat. Mohli by to být nějaký, že bychom v tom pokračovali v rámci nějakých nočních streamů třeba. Ale jak říkám, nechci slibovat. Mohl bys natočit GTA 2? Někdy bych určitě chtěl ještě natočit GTA 2. Jsem natočil jsem jedno video z toho. Myslím si, že to bylo už na Kulichově. Jsem natočil jedno video z toho. Já hrál Darkness 1 na Xboxu naposled asi před 2, možná 3 lety, roky napsal. Ano, Darkness 1 je v zásadě velice podobná, ale zároveň hodně rozdílná, odlišná. Popovídáme si o tom. Mimochodem. Mimochodem, ta stylizace té hry je takováhle cel-shadová, taková lehce komiksová. Vůbec to ničemu nevadí, uvidíte sami, že i přes tohle to dokáže vykouzlit hezky brutální scenérie a hlavně má to díky tomu superovou atmosféru. Ale neříkám, že Darkness 1, která neměla takovouhle stylizaci, takže by snad měla špatnou atmosféru. Naopak, ta byla opravdu hodně temná. Tohle je tak komiksově temný. Darkness 1 byla prostě temná. Darkness 1 totiž je od tvůrců Riddicka. Takže ti opravdu uměli, ale nevýhoda Darkness 1 je, že nevyšla nikdy na počítač, což mě hrozně štve. Já ji mám koupenou na PS3, ale víte co, hrát jako něco na PS3 není to ono prostě. Nějakých 60 snímků, může to a náhodou, tam není ani 30 snímků v plynulosti, je to prostě blída, to už je, krev, to už je lepší si to pomalu dneska zahrát, snad pomalu přes emulátor, ne všechny hry fungují samozřejmě. Tak, takovýhle úvodní intro. Jackie, you stay with me now. Oh shit, look at his leg. Benny, what are we doing? You guys take point. I'm gonna pull Jackie out back. Jackie, listen to me. I'm gonna pull you out back, but you gotta take this. Keep these guys off our ass. Pěkná nožička. Cipni. Ráda. Jsem ostrostřelec, i když nemám nohu. No dobře, teď to bylo horší. Oda. Ahoj Marťo, konečně jsem stihl stream téměř včas. Super, díky. Ahoj. Oh, počkej, já si nabiju, moment. Díky, dobrý, že jsi na mě počkal. Jo, to musí být super. Chybí mi palec, ty vole. Hnus. Oh, you gotta give me a second, Jackie. I ain't been to the gym in weeks. Čau, bude stream z Hitmana 2, ale bude stream hlavně z Hitmana 3, kde klidně ještě budeme hrát nějaký Hitman 2 mise. Takže ano, v zásadě se dá na to odpovědět ano. Zahrál bys si někdy Five Nights at Freddy's? Určitě ano. Já jim to říkal mnohokrát, že ve Five Nights at Freddy's prostě budeme pokračovat. Hahaha, máme double pistolky. Super pěkně. Jsme ostrostřelci, co? Tu nohu mu asi nespraví zázvorový čajík, co? Zázvorový čajík asi ne, ale zázvorový čajík spraví spousty věcí. Ale nohu asi ne, no, bohužel. Bude záznam, samozřejmě, záznam bývá automaticky. To bych já musel z nějakého důvodu říct, ne, záznamy nedělej se, ale to já, pokud je to normé v pořádku, tak to neudělám. Oh-oh.
Oh. Udělej si kopii Lukáše na polštář a máš maskota. No tak to teda dělat skutečně nebudu. Představa, že mám Lukášův ksicht na polštáři, to mě skutečně jako děsí. To mě hodně děsí. Sice nechápu, jak leze, když používá na střílení obě ruce, ale v poho. On ho táhnul, ten druhej ho táhnul, který tam se mnou byl. Teď se plazím. Hele, to jsou ty, který mě chtějí zabít. Ale ne. Tak, vypustíme naši temnotu. A, to je ono. Nami. Tak kdokoliv by teda chtěl říct, že ta hra není krvavá, že nepatří do brutálního pondělí, tak bych mu chtěl ukázat tuto scénu, tuto pasáž a říct mu, ne, mýlíš se, sem skutečně patří. Sledujte, jo, palce dorůstají, takže je to v pohodě, takže pokud se vám něco stane, kdykoliv se vám něco stane s palcem, tak palce dorůstají. Musíte sežrat pár lidí, teda, ale jinak je to v pohodě. Prosím vás, nedělejte nic z toho, jo. Natočíš Worms s oběma Lukášem? Hele, to by jsme někdy mohli, to by mohla být sranda, člověče. V zásadě já ani nevím, jestli Lukáš číslo 2 někdy nějaký Wormsiky hrál upřímně. Netuším. To už jsou ale pěkný háďátka. No jo, sváča time. Ano. Tak, jinak já jim můžu nějak potom vyžírat srdce i, a tím se myslím léčím. Tak jenom abych upřesnil. Jo, hele! Mňam. Zahoď to. Tak, výborný. Tak. Okej. Hraju to úplně od začátku, jo, takže mi to teďko bude radit, což je dobře, protože já jsem to nehrál už pěkných pár let. Ty hajzle! Tak, jsem tady sebral nějakou tyč. Tak si zahraju trošku na Predátora, trošku je tam přičpendlim ke zdi. Venom, někdo říká Venom, ano, jo, trošku ta podobnost tam samozřejmě je. Tak, jasný, paráda. Můžu nahoru? Nebo nemůžu? Asi nemůžu, ani nepotřebuji asi. Okej, okay. Dobrý, a dokonce to. A můžu ovládat, jakým směrem mlátím. Ale tak prosím tě. Mňam. Mňami. Jej. To je mi líto. Máš plánu natočit novou hru? Jakou přesně? Jako, má to nějakou specifikaci, nebo to musí být jenom nová hra nějaká? Ale nazdar Marta, nazdar, dobrý večer všem, tak jdeme. Na to masíčko, to mi připomíná, že jsem nevečeřel. No tak vidíš. My se s Marta jsem včera o tom bavili, že jo? Tak to nakonec klaplo. Ňami! Jako trošku na vetřelce si to dát, ano. Ano. Chytej krabicu. Tak pojď. Mňami. Natočil by si někdy Oblivion? Ale já jsem to měl v plánu natočit Oblivion. Protože Oblivion je můj nejoblíbenější Elder Scrolls. A víceméně Skyrim mě moc nikdy zas tak nebavil.
Ale... Hele, nevím no, nevím, upřímně. Je to taková hra, která jako úplně není... Není ten můj natáčecí žánr, když to řeknu takhle. No koukejte na to, jako to prostředí se tady dá výborně využívat. Jsem úsek hlavu dveřma od auta, což je super, samozřejmě. Teda ne pro něj, ale pro mě. Zároveň můžu teda používat ty zbraně, to ovládání je docela v pohodě. Na to vlastně, že ovládáte mnohem víc končetin, než v běžný střílečce ovládáte. Tak je to v pohodě docela. Na co si musím dávat pozor, tak je světlo, protože hrajeme za temnotu. Jo, takže světlo, to nemáme rádi, takže světlo nás ničí a zabíjí. Takže na to si musíme dávat pozor. Tak, já si vezmu duálky, jasný. Nothing here. pěkný. Sistlo si, dobrý večer, díky, že jsi členem, díky moc, chlape. Tak pojď. Chytej, výborně, ten letí, Predator by měl radost, super. Světlo někde tady, to je měsíc, ten asi nesestřelím, tady len si světlo. Vidíte, že za to dostáváme nějaký bodíky, v zásadě teďko já ani nevím, na co ty bodíky jsou. To je v pohodě, já když tak mi dorostou zase. Hele, ale mě dorostly i boty, to je dobrý. Viděli jste to? Mě dorostly i boty. Nepřestanu připomínat Neverhooda, dokud z něj zase nedáš stream, mimochodem zdravím. Zdravím tebe také. Tohle je sympatiáček. Sympatiáček. Prdící sympatiáček. Marťa, jak se jmenou tvé hlavy? Myslíš tyhle z ty dvě hlavy? Čověče, nevím. Nemám je nějak pojmenovaný. Já jsem s tím omylem tady omlátil všechno. což je, jo, jasně. Zahodit. Jo, super. Paráda. Vytrhnou dveře, super. Co pak je tohle? Nějaká relikvie, kterou tady můžu brát, konťák taky můžu brát, samozřejmě. Uhu! Ta atmosféra té hry je fakt superová, krom toho, že je teda hodně krvavá, tak je to taková hezká komiksová gangsterka. Blbý a blbější? To by mohlo být, no. Jo, hele, bodíky, předpokládám, že teda Thailands za ně si vylepšu naše schopnosti. OK, takže... Tohle to musím, to je základ. A teďko je to vlastně už úplně takový Path of Exile, jo. No dobře, tak není, ale... jasný. Aha, nemůžu. To je docela drahý všechno. Já si vezmu tohle z toho, dobrý, a pak pokračujeme. Vreku, CZ, děkuji. Uzi si nechám, sežeru srdce. Nepotřebuju. Jo, Ečkem sežeru, jasně. Tak, teď žeru srdce. Dobrý, pomalu se do toho dostávám. Už je to přece jenom pár let, co jsem to nehrál. Juhu! Třeba se někdy i podíváme na tu jedničku. Zas, já teďko nevím, jestli funguje v tom emulátoru dobře, nebo nějak, ale třeba se někdy podíváme. Tady jedna půlka, tamhle, co?
Co si myslíš o sobě? Dej mi srdce. Ty hajzle, tady chytej kámoše. Ah, to je super. No jo. Mňam, mňam, mňam. Hej! Můžu tady na něco hodit? Dobře, já je rozstřílím prostě na maděru. Tak, rozstřílený. Mňam. Ne, já chci to Uzi. Uzi chci. A chci dual. Tak, přebijem všechno. Sežerem srdce. Teď se vezmu dveře pro jistotu. Slouží jako, můžou sloužit jako... A ah, ne, jsem na světle. Nechcem být na světle. Tak já se podívám, jestli tady náhodou něco není, nějaká relikvie. Ne, asi není, dobře. Vyrvu dveře teda. A jdem je hodit na jako, protože tady někdo střílí, slyším. No jo, a ah, chytej. Ještě jedny. No ah, chytej, paráda. Je veselost, co? Mám srdce. Dveře. Dej mi dveře. Tak, tohle jsou kámoši. Jo, tohle jsou kámoši. Tamhle ty jsou nekámoši. Takže šup ho tam. Proč tohle se mi teď nepovedlo. Takže můžeme tady trošku postřílet si. Super, super. Mám lidské srdíčko teda. Cože? Já radši nožičky, jo. No jo, no. A tenhle třeba, tenhle pán, koukej, ten už nemá nožičky. Vidíš, ten už prostě je bez nožičkový. Co je? Whee! Mlosk. Tak, co to je? Jasně, 1911. Tak, ale prosím, ke, co si myslíš o sobě? Tohle je super. Tady věta typu, dám ti své srdce, má lehce zvrácený význam. No, to trošku ano. Nebo dej mi své srdce, že? Mňam, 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 mňam. Tak. OK, tady asi teda nic. Ah, světlo podělaný. Sežeru. A budu vyžírat všechno. Jsou za to body a body co? Body dobrý. Tak. Jdem dovnitř, teda dolů. No, do metra. Tak jdem, chlape. OK. Fajn, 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 fajn. Co říkáte zatím na tu atmosféru té hry? Jak se vám to líbí? Blbý světlo. Tak. Rozbijem, vytrhnem. Tak, paráda. Moc světla. Nebo věta typu, já tě prostě žeru. No to jo, to jo. Rozstřílíme. Pink, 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 pink. Takže můžeme dál asi. Super. To je normální střílet civilisty. Ha! Ah, světlo debilní. Mňam, mňam. Mňam, mňam. Ale tady vy... Tam něco je? Tam vypadá, že něco je. Wow, ta hra je hustá, že jo? To je super hra. Hlavně zestárla relativně dobře, protože jak je to tahle cel-shadedová grafika, tak to jako technologicky samozřejmě je to prostě zastaralý, ale v zásadě to vypadá pořád dobře, protože ta cel-shadedová grafika prostě tomu prospívá. Běží to úplně samozřejmě jako excelentně na dnešních strojích, nebo i na minulých strojích, protože je to skoro už 10 let starý. Takže v tomhle ohledu je to super, že si to zahrajete i na nějakém horším počítači případně. Kdy bude další Wreckfest? Nedokážu na to odpovědět. Můžu se vzít?
Ololololo. Já mám radši srdce z čokolády. No jo, no, tady nejsou srdce z čokolády. Předpokládám. Ajzo. Já nemám do úziny už náboje, tak počkej, tak to já se vezmu tadyhle. Ne, jo, dobrý, takhle. Ať máme čím střílet, ale prosím tě. Ale prosím tě. Tak světlo dolů, mozek dolů, sežeru tě, mňam, mňam. Ale, tu chytej. Mňam, brokovka. Mňamy. Tak pojďte, já chci někoho do brokovkou dostat. Ol. Nebuď sprostej. Tak, super. Tak. Vyžeru to tady celý. Jasný. Kačko. To je jako, žeru zbraně, jo, i. Myslím, že můj PC s procesorem Celer by to nedal. Záleží, no, nevím. Opravdu to není nic náročného. No to si piš, že je to skutečný. To si piš, že je to skutečný, zabije tě nebudu. To nevadí, já si to představím a ta krev k tomu, tak jen jahodová náplň. Jo, jo, jo. Srdce s jahodovou náplní. Přesně tak. Tak, kolik máme? Kolik máme bodíčků? 668. To, a na tohle to, na tohle mám? A můžu? Nebo nemůžu, že je to taký zašedlý? To, ale já to, tohle nechci vlastně. Tak možná, že když bych se kouknul tadyhle. Jo, tohle asi nemůžu. No, nemůžu, protože tyhle ty můžu. Jo, ale tohle se určitě bude hodit. Víc nábojů, tak to určitě chcem. Čím to? No, ale... Moment. Momentíček. Tak, tohle z to... No. Jo, já je... Mám tam je myš, jasný. Já jsem blbej. Dobrý. Tohle máme. A tohle z to... No my zatím nic jiného nemůžeme, takže proč si nekoupit i tohle, že jo? Ať to využijem. Já jsem se tam, znova jsem se tam, dobrý. Ahoj, o co jde v této hře? Hele, zabíjet gangstry? Ve zkratce. Temnotou, která sídlí ve mně, uvnitř a může rozsekávat na maděru. Wow, sakra. Jo, ta brokovnice je dobrá. Tam je fakt jako hodně baví. Obecně mě to, ty zbraně tady teda hodně baví. Jsou fakt super s nima střílet. Tak, mňám, srdce dík. Kdybych chtěl být prostý, tak řeknu mňám do něčeho. Chápete, srdce mňám do něčeho, jo? Světlo rozbijem. Rozbijem světla. Jenom po bodu, ale tak. Proč ne? Teď je na Steamu GTA 5 Premium edice za 14 euro. Mám si ji koupit, i když jsem předtím žádné GTAčko nehrál. Stojí to za to? Kulich OG kulich. Jo. Stojí. Stojí. I kdyby si nehrál online, tak single player GTA 5 je fakt excelentní, nebo mně prostě přijde, jako single player je podle mě, wow, tohle mi připomíná Soldier of Fortune. Single player GTA 5 je podle mýho názoru ten nejlepší single player ve všech GTAčkách. Takže stojí to za to. A pokud by tě lákalo online hraní, tak určitě, jako určitě kup, protože mě ten online sám o sobě jako nebaví. No, já ho nehraju. Proč ho počůráváš? Juhu!
Hraju to vlastně jenom s Lukášem, když hrajeme nějaký to blbnutí, občas něco tam uděláme. Pojď sem. Ale pro mnoho lidí je to ta hlavní náplň samozřejmě. Což chápu. Chcípni prosím tě, jo? Takže musím říct, že to stojí za to. Srdcem jem do Renaultu? Co? Pojď. Mňami, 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 mňami. Huhu. Tak. My anaconda? Nicky Minaj o tom víš svý? O anakondě. Myslíte, že to bolí? Myslím si, že to jenom hraje. Simulanti, podělaný. Dej mi srdce, dík. Dej mi srdce, dík. Nedá se tady nějaká ta? Jo, dá se! Fakt se tady dá brát? Výborně, napíchnout ho. Aha. Chytej. Čup. To je paráda. Už to jde do košíku. Ano. Ať si můžeme jako myslet o tom, jaký je model v současném GTAčku nastavený jakkoliv, že Rockstar akorát vydělává pořád na jedné a té samé hře, tak pořád je to nepopiratelně zábavná hra s výborným příběhem, ten je jako úplně excelentní za mě a s online složkou, která je prostě extrémně obsáhlá. A možná až jako moc obsáhlá. Johnny? Johnny fucking Powell. Já mám taky rád brokovnici, i když to dělá svinčík. Tady jo, tady toho dělá hodně velký svinčík. Hello. Jsou takový ty klasický archetypy těch mafiánů, co tenhle ten prostě. Máte rádi mafiánský filmy, hry a tak? Já úplně zbožňuju. Opět bych chtěl říct, že kdyby někdo pochyboval, že se to hodí do brutálního pondělí, tak tadyhle... Jo, tadyhle koukněte, jo, tadyhle takovýhle jako... no, občas se něco stane. Já jsem hrál GTA 5. To je dobře. To je dobře. Že to za to stojí. Nazdar. Fat Tony. I handle things like I always do. What the hell's going on, Tony? Hell if I know, boss. Look, we gotta get out of here. You go in your limo and I'll go ride in the car with Vinny. He busted a couple of ribs, but he's gonna be. Mafia jedna. Někdo píše. To je asi odpověď na to, jestli máte rádi mafiánskou tématiku ve hrách či filmech. Jestli něco můžu doporučit, tak je to naprosto výborný seriál na HBO. Rodina Sopránů. A to je prostě super. To je prostě super. To je taková mafiánská hra o trůny, co se komplexnosti týče. Takže můžu doporučit. Marťo, máš plánu na streamu někdy odehrát nějakou hru celou? Jo, a občas se to i děje. Dojeli jsme Limbo, Inside, Little Nightmares, teď ještě dojíždím DLCčka, ale už jsem to dojel. Jsem tak ve dvou třetinách Half-Lifeu, v tom, ten dojedu určitě. Nebojte, nezapomněl jsem na to. Takže ano, občas se to stane. Mafii jsme dojeli, jedničku definitivní, dvojku jsme dojeli celou. Takže jo, jako občas, byť jako, a vlastně jsem se teďko sám i překvapil, že jsem něco dojel takhle jako celý. You?
No. Funguje zrcadlo, to je dobrý. Dokonce i tohle tam je vidět, to je super. No dobrý, dobrý. Víte, jak fungují zrcadla ve hrách? Různě. Ale tohle bude fungovat pravděpodobně tak, že tam je... Tam je prostě promítaný znova to, co se děje tady, no. Jaký máš názor na Mafia Definitive Edition? Mně se to velice líbilo, ale nelíbilo se mi to tak jako původní edice. A já jsem to říkal mnohokrát na tom streamu, že je to super a jsem rád, že to vzniklo. A jo, nahoru někam. Jsem opravdu rád, že to vzniklo, protože pro mnoho lidí to mohlo být třeba prvotní seznámení s tou hrou. Přece jenom letos to bude 20 let, co vyšla. Bychom si mohli udělat nějaký výroční stream nebo něco takového na vydání. Já nevím teda přesně, jaký datum vyšla, ale to samozřejmě se zjistí. To je to nejmenší, tak bychom mohli udělat nějaký stream. Ale vzhledem tomu, že už je to prostě takhle stará hra, tak pro mnoho lidí to bylo první seznámení s tou hrou. Takže jsem hrozně rád, že to vyšlo. Že tam, kde byla možnost, tak si to drželo původní dabéry třeba, což mi přijde super. A že ten příběh, přestože byl v určitých drobných detailech změněný, tak v zásadě byl to ten hlavní správný příběh, jaký jsme si pamatovali. Takže jo, super. Ale prostě v mém srdíčku je mnohem hloubš ta původní. A bavila mě víc prostě, fakt mě bavila víc. Nechci otravovat, ale jestli bys mi mohl přijmout žádost na Steamu, byl bych moc rád. V závorce nemusím. Hele, to je otázka spíš ne. To nechci, aby vyznělo nějak jako špatně, ale já tam jsem stejně pořád offline. Jo, a on to byl opravdu jenom jako opravdu jenom droboulinký okruh přátel. Získal jsem Steam Key Hitman Blood Money a zjistil jsem, že tohle můj PC rozjede na low detaily a docela mě to baví. Tak se ptám, je to dobrá hra na hraní celkově? Myslíš Hitman Blood Money, jo? Hitman Blood Money je super, ale je to už starší Hitman. Už to není tak... To samotné hraní toho už není tak plynulý jako ty nový díl, ale jinak je to výborný díl. Luxusní sídlo docela, luxusní sídlo. Wow. Marťo, natočíš ještě někdy Minecraft? Ano, určitě. Jaký Godfather je podle tebe nejlepší? A teď myslíš hry, nebo myslíš filmy? Odpovím ti na obojí. A film mám nejradši jedničku. A hru mám nejradši jedničku. Ale jedničku ideálně, když je to ta Donova edice, která vyšla třeba na PS3. A vidíte, že tohle není jenom úplně taková jako hloupá střílečka, že tam je i nějaký jako příběhový prvek, takže jako ta hra je lepší nebo hlubší, než se možná zpočátku zdála. Sislo si, děkuji ti moc za příspěvek, díky moc. Jackie! Vinny says you got information for me. This thing at the restaurant. I just heard from Emilio Capizzi.
couple of hours later, someone torched our warehouse down at the docks, and Freddy tells me two of our boys got clipped outside of Gino's Deli tonight. Somebody's making a play. Whoever did this to us is dead. Dominiku, když ty jsi se mě ptal na kmotra, tak jaký je tvůj nejoblíbenější kmotr? A viděl jsi ten nový sestřih trojky, který vyšel přibližně před rokem? A waiter recognized one of the guys who came in at the restaurant tonight. Some guy named Swifty. Oh, Swifty. Yeah, I know that prick. He left as soon as I got there. Nevíš, jak se má Luko? Luko se má fajn. Nebo má se normálně. Já mám s Lukem nahraných teď několik videí. Jsme nahráli teďko tadyhle, jsme měli nahrávací session, že se zastavil, takže jsme nahrávali věci, kterým jsme mohli nahrávat jako tady u mě na jednom počítači. A bylo to Gang Beast. Jedno video jsem už vydal, my jsme nahráli 3 a nový gridy. V pátek vyšly nový gridy, tak hnedka v pátek on tady byl. Tak jsme nahrávali nový gridy, takže jsme se jenom střídali tady věždění, povídali jsme si o závodních hrách a tak. Něco jako když jsme hráli tu Forzu. No pořádně to o 3, jen to pořádně o 3, kontroluju tě. Ty zrcadla jsou dobrý, jak tady fungují, fakt dobře tady fungují, překvapivě. Jo, já mám jít sem, OK. Jo, takhle, jasný. Jo, tak to s tím kmotrem máme, Marťo, úplně stejně, jak ve hrách, tak v filmech. No tak vydá, super. Jdeme. Jak se živo, bro? Jak se život, bro? Jak jde život, možná? Jde. Pokud to mělo znamenat toto. Ale musím říct, že nový Hitman 1, 2, 3 jsou fakt dobrý na hraní znovu a znovu a znovu a znovu a znovu a ještě znovu. Jsou výborný. Jo, opravdu, jsou výborný. To je jejich hlavní síla. A proto mě moc mrzí, že v té trojce je v každý té misi hrozně moc takových těch menších dílčích misí. Že tam jsou maximálně 3, myslím. Když to třeba taková ta Sapienza z Hitmana jedničkých má 19, což je ohromný rozdíl. Předpokládám, že některý přibyli v průběhu toho, jak tam vycházely updaty do toho, ale stejně jako určitě jich tam zpočátku bylo víc. A stejně tak i v té dvojce je tam spousty misí, kde jich je mnohem, mnohem víc. Vlastně tam asi není žádná mise, kde bych byl takhle málo. Což je škoda, no. A trošku to ruší. To opětovné hraní, byť samozřejmě je tam spousty věcí na objevování, ať už těch lokací, nebo prostě možností, jak toho dotyčného zabít, tak ale prostě ty mi se tomu prospívaly a tak jako vás vedli příjemně za ručičku. Hola amigo, hola amigo! Jak se máš? Fajn, děkuji, děkuji. Jak se život, bro? Good, because I ain't exactly in a friendly mood. Tell Vinny and the boys to seal off the exits. Nobody leaves here alive. Sapienza, golfový míček, to bylo super zabití. Jo, anebo zabití tím kanonem z té pevnosti, že jo, to je taky super zabití. Světlo. Mám nápad na maskota, vezmeš si polštář a vytiskneš si svůj obličej a přilepíš to na polštář. No, nechci zatracovat vaše nápady, ale ten mi nepřijde zrovna, že bych měl svůj ksicht dostávat ještě někam. Jo, já teďko asi nemám za co si koupit cokoliv, že jo, předpokládám, protože všechno už mám teďko to. Fandíš Ukrajině? Samozřejmě. Já myslím, že rozumný člověk nemůže fandit nikomu jinému. Já doufám spíš takhle.
Takže ano. Jo, třeba Death of Family, nebo jak se to jmenuje, tak má jenom 3. Nevím, která to je takhle podle jména. Jak se život, bro? To je jak nějaký heslo. Jak se život, bro? Čau, Martine, nazdar, nazdar, nazdar. Ahoj, Martino, nazdar, nazdar, nazdar. Jsi debil, Martine, díky, díky, fakt moc. Čau, Martino, co hrají za hru? Hele, zkus na to přijít, zkus na to přijít. Já věřím, že to zvládneš. Nazdar, chlapi! Přišpendl jsem 2-1 ranou. Jedním hodem. Kdo střílí? Kdo tamhle? Pardon, pardon. Hej, chytej stoličku. Pojď, pojď. Jo, jo, tobě je to líto. No to už je pozdě, chlape. Hej, přišpendlujem. Ne, do prčic. Yeah. To je paráda. Mňamy, mňamy, mňamy. Juhu! Chlastá. Ale prosím tě. Neruš mi ho, kámoše, když popí pivečko. Tak, přebijem. A duálky, super. Hej, teď jsem si chtěl sežrat to srdce od mě a ty ho pochčeš, jako vážně. Srdce z limonádu. Světlo tady nějaký, jo, je tady světlo, jsem slepej. Tak co je tady? Tady bude nějaká, támhle vidím to, já jsem si to myslel. No jo, super, relikvie, výborný. Moje oblíbená brokovnička. Ano, ano. Díky, díky. Tady, konvince je dobrá, záchody, prázdný. Ďuky, ďuky! To je Parchan, on utekl. Ale prosím tě. Ňam. Ňam. Double uziny. Ale já si asi nechám tu brokovku. Brokovka mi fakt vyhovuje. Můžu sežrat? Jasně, že můžu sežrat. Všechno můžu sežrat. Světlo pryč. Tak tady bude rasíčko dobrý asi. Hej, chytej pneumatiku. Pink a sakra. A 3-1. Ach jo. Jsem doufal, že to budou 3-1. Ne, kde je moje brokovnice? No nic, tak se vezmeme duálky, no, aspoň. Tak. Dobrý. Ale tohle může být sranda. Někdo chce tady trubku? Počkej, to je relikvie nějaká. To si vezmu za 300 bodíčků, to je výborný. Není to náhodou Darkness 3? Ne, je to dvojka, trojka nevyšla. Tak už budeme mít víc, že? No jo, no jo, 1403, to je krásný. Tak, co? Aha. Sežrání srdce mi dá víc životů. Zatím životy asi nejsou problém. OK. To nepotřebuju tohle házet. Co pak je tady dá? Hele. Můžu si navýšit sílu zbraně tím, že jí nabustu svojí temnotou. Tak tohle je dobrý. To se mi líbí, to je dost nechutný. Na to, aby to mohlo být dobrý. Fkem vypustím nějaký roj
nějakých much, který omráčí nepřátelé. Tak to zní dobře, ne? Já si myslím, že to zní výborně. Tak hele, Roy. No tak to je super. Ne, světlo, blbý světlo, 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 nemám rád, co světlo. Blbý světlo. Jo. Šup! Mňam. Hele, bomba! Bom! Barbecue. To je super. Mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Výborný. To bylo mnohonásobný sežrání srdce. Jak se to skutečně jmenuje? Parchant utíká, ty vogo. Tak. Bruce a Marta se už přivítali. Házení gobliny je úplně nejlepší. Je to dobrý, jo? Tak já si to potom dám teda. OK. Tak jo. Prázdno. Jo, já se ještě podívám. Jestli tady náhodou by nebyla nějaká bodová relikvie někde schovaná. Třeba. Tak v rychlosti to tady omrknu. Nebudu se tím zdržovat určitě. Asi ne. Dobrý, dobrý. Chlape, jsi v pohodě? Tak jo. Pěkná svačina srdc. Srdc, ano, pěkná svačina srdc. Jak co zatím říkáte na hru Darkness 2, ti, kteří neznají? A já věřím, že hodně lidí nezná, protože já nemyslím si, že úplně jako to je jako velice známá hra. Byť samozřejmě je mezi skálníma fanouškama je hodně oblíbená, tak myslím si, že normálně zase tak moc známá není. Tak, já ho teďko můžu házet nějak. Tak hele, já ho fakt můžu vzít. Jo, to je super. Tak jo, OK, možná to bude asi fakt velká sranda. Díky, Bruce, za radu. OK. Dobrou chuť k papání srdíček, děkuji. OK, tak a máme tady klipy. Já ti děkuji, Bruce. Takže, OK. Oh! Dobře. Oh! Jasný. Výborně, suš. Jú, paráda, náboje. Pěkná animace, jak to vidíte, jak se to takhle rozklopí a je skutečně vyberu, to je super. Světlo, blbý světlo, světlo, tam nemůžu. Wow. Jo, super, už nese další. Tak, házíme, házečka, vás zabiju, to by neměl být problém. Mňam, díky. Chytej kolečkem. Dobrý, trošičku krve, jo, teď. Pohoda. A přestože to vypadá tak jako barevně úzce, že jo, docela. Tak ve výsledku je to dost temný a ve výsledku je to dost krvavý. Já chápu, že to začátku mohlo některé lidi zmást, ale myslím si, že teď už každý pochopil, že skutečně se tato hra na krvavé pondělí hodí. Tak. Neměl bys pro mě další propambutanovou lahev? Že bych to na ně hodil? A. Tak. Přebít. Tak, to je krása. Anaconda. Tak, co?
No ne, to asi nefunguje. Je, vedle. Co? Dobrý. Ok, podivný zásek. Vedle. Líbí se mi, že Bruce měl stejný nápad jako já. Super chlapy. Já teď nevím co. Bych potřeboval bombu další, podle mě. Bych podle mě potřeboval další bombu. Je tady někde ten? Ten můj? Týpek? Au. Já teď upřímně nevím, co mám dělat. Hejle, nemůžu. Jo, můžu do něj střílet normálně, aha, ok. A ty vole, jsem dostal přímo toutou. No dobrý no. Tak jo, já jsem myslel, že musím na něj používat jenom bomby. Tak to je pohoda. Nábojů mám dost. Něco ti tam hoří, kámo. Au. Ne, světlo ne, světlo ne. Výborný. Ňám. Juhu. Anakonda? Anakonda. A bum. Logo. Ráda. Tak, poberem věci. Věc mi myslím srdce. Poberem srdce a jdem dál. Jinak padla tam znovu otázka, jestli bude záznam a já nevím, jestli jsem na ní znovu odpovídal. Takže ano, bude. Ne, automaticky. Tak, ty? No jo, já jsem si to myslel, že tady něco bude. Výborný, výborný, ale tady asi už nic, takže jdeme dál. Tak, blbý. Světlo, ty vogo. Ne, úplně, jako já bych se s tím docela zžil, já taky žiju většinu svého života v temnotě. Jak se koukám, tak už máš skoro 40 000 odběratelů. Ano, je to tak. A ke 40 tisícům, já nevím, jestli to zvládnu přesně v ten den, jo, ale prostě přibližně ke 40 tisícům bude speciální stream, ještě nevím z jaký hry, ale od tu hru tam za stolik asi nepůjde, spíš tam půjde o to, že vám budu chtít rozdat 40 her různých, takže já vyberu nějakých 40 her a v průběhu toho streamu vám je rozdám, takže o to tam půjde. Takže doufám, že se těšíte. Nám zbývá přibližně, počkejte, já se můžu podívat. Můžu se podívat. 160 odběratelů zbývá. Tak uvidíme. Jo, wow, wow, wow. I must be losing my fucking mind. I asked Giancarlo if I could take your birthday off. He tried to give me a hard time, but I gave him the MBIs and he caved. Takže vždycky bude bývat záznam? No, vždycky je záznam, jako to jenom v případě, že se něco pokazí, což se naštěstí klepu jako bláze na dřevo, což se naštěstí zase tak moc často nestává. Takže více ne, vždycky je záznam, ano. IceWallow.com, mnohokrát ti děkuji, díky moc za příspěvek. Streamem hodinku teďko, ještě chvíli budeme hrát. Na dvě hodiny si myslím, že to nenatáhneme dneska, ale ještě chvíli určitě hrát budeme. To je tanec asi, ne? You're so sweet, Jackie. Did I ever tell you that?
Však jsem měl víc odběratelů, co se stalo? No, víc odběratelů jsem měl lomeno měli na GMS videích. To je pravda, ano. What happened to you was my fault, Johnny. Listen to the words. Isn't it beautiful? I wish I could change things. I wish you were alive. It should be me who's dead, you know? Jackie, we're together now. That's all that matters. Další nějaký klip, OK. Tak jsem zvědavý, co to bude. I still remember the first day I met you. All the other kids, they picked on me. But not you. You. You were my only friend. You saved me, and I let you die. Ahoj, právě jsem se koukal na GMS a našel jsem tvůj channel, tak jsem se podíval, jestli zde ještě natáčíš, znovu tě vidím po 5 letech, je to neskutečná nostalgie zase slyšet tvůj hlas. Tak vítej, stále zde natáčím a pokud jsi neviděl posledních 5 let, tak na tomhle kanálu je obsahu, že se z toho můžeš zbláznit, si myslím. Jak se máš? Mám se výborně, děkuji. A je to zase tady. Ale nemůžu vymyslet, proč mi nechodí notifikace na streamy a videa. Nemáš nějaké rady? Hele, nevím. Nevím proč. Jako, to není věc, kterou asi já bych jako nějak mohl ovlivnit. No, bohužel. Jediný, co mi napadá, tak prostě jakoby se odhlásit od toho jako přijímání těch e-mailů a znovu se k tomu přihlásit. To je jediný, co mi jako napadá. No. Hele, pojď, zkusíme si tě hodit. Hele. Jo, to A teď ty jsou v pohodě, ne? Ty asi zabije nepotřebuju. Pojď. A tak jo. A už jdu. A blbý světlo. Půjdeme po žebříku? Půjdeme po žebříku. Fakt, že jo? Tak já musím mít čoutem. Měj se, čau. Přesně, je moc světla tady. Tak rozbít generátor. Genefuckinrátor. Martin se nechal nachytat. Čím jsem se nechal nachytat? Tamhle, generátor. Ale prosím tě. Tak, výborný. Žiješ? Už skoro ne. Ooooo. Mňamůtka. Ten má bojovního ducha teda. To se musí nechat. Někdo má ranní stání, někdo má posmrtný stání, no jo, no. Já mívám ranní stání občas. Ach jo. Jo, jdem. Můžu tě nekoukat. Aaaa, blbý světlo. Haló? Okej, nějaký vozejk. Tak, máme 831, tím tam na to ne, něco bude mít, ne? Mhm. Hej, můžem flákat s těma nepřátelema. No tak jo, ale tak si to vezmeme asi, proč sakra ne? Ty bodíky získáváme, relativně mi přijde... Dobře. Si ohnul.
Nechal ses nachytat s tím Ice Wallowkom? Nechápu. Ne, on mi zmizel. Pojď. Šutě. Pojď. Hop. Žer. Moment, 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 ne to bude? A blbý. Ne, světlo, světlo, světlo. A dobrý. Už je to dobrý. Bum. Boom! Ráda. Mňamy, mňamy. Paráda. Brokovnička, brokovnička dobrá, ne? Brokovničku vezmem. Máme brokovi? Aha, já můžu mít i uziny brokovničku, no tak to je super. To je parádička. Hele, náchytej, tady máš dárek. Výbušný dáreček. Super. Tak, jak to tady vypadá? Je tady něco na sebrání? Asi tady relativně na sebrání není nic moc. Tak, tohle si sežeru, tohle si vezmu, děkuju. V oku se podrbu, dejte mi chvilinku, hned budem pokračovat, super. Vezmu si bombičku. A blbý světlo, kde je zase světlo? Tady. Nesnáším světlo. Haló, je tam někdo? Blbý. Jo. Vytrhnout a rozseknout, paráda. Kalašnikov. Tak pojď, kde seš? Pojď sem. Budem házet, jo? Juhu! Motor. Dej mi motor. Jeb ho, ty krása, tak tím dostat to teda nevím, jestli bych se zvednul. Nebo asi vím, že bych se nezvedl. On se zvedl, ale je to frér. Ale stejně jsem mu nakonec udělal. Nech ho bejt. Hele, chce někdo prošpendlit? Tak chytej, vedle do prčic, ale je tam. Krásný. Hej, do prčic blbej motor mi tady překážel, tak ho vezmu a hodím na ně motor. OK, to se moc nepovedlo. Mňam. Chytej baseballku. To zabilo, jo? Ne, nezabilo. Jsem si říkal, že by ho to zabilo. Nejvíc mě baví asi ta brokovnice. Brokovnice je super. S tou je fakt sranda. Před lety zpět ta hra měla i úžasný koop. S nějakým random týpkem jsem ji za jeden dlouhý večer dohrál znova. A to na těžkou obtížnost. Hele, ona pořád to má, to jsou nějaký takový ty vendetta mise. Já jsem se na to koukal teďko a jde to pořád hrát, pořád mi to tam nabízelo, jestli si hrát offline nebo online, takže předpokládám, že myslím si, že to pořád funguje. Trojité vyžrání. Když řekneš I swallow come, jak to zní jako I swallow cum. A, OK. A jako, nevím no. Jako jo, ale... Přijde mi to tak. Ale dobrý. OMG speciál za 40k bys mohl hru GTA 4 jako nostalgickou, třeba i s Lukou. No, to by bylo super, ale musel by být Luka k dispozici v té době, což je samozřejmě věc, kterou já nedokážu teďko říct, že tak tomu bude. Nemám na nic penízky.
Ta brokovnice má fakt pěkný punch. Ten už to taky ví, že má pěkný punch. No, ten taky. Jak zčervená hlava. Mám defendera. Ale mám nálo nábojů, no tak jo, tak vezmem 19-11. Paráda. Přebít, nabít, užít. Tak, všechny světla rozbít. Rozmlátit světílka. Ono to má nějakou formu automatického zaměřování. Nevím, jestli vlastně jde vypnout nebo nejde. Ale docela je taková relativně příjemná, že to není nic, co by tak jako znepříjemňovalo to hraní. Hej, pěkný, prostě to vypadá pěkně ta hra. Jako nemyslím technologicky, ale esteticky vypadá fakt pořád pěkně. Což je super. Pozor. Otevři. Výborný. Haló. Je tady něco, co bych mohl si sebrat? Třeba nějakou... Něco za 300, nějaká relikvie, ne? Není tady asi nic, dobře, no tak já jdu teda asi dál. Na PC verzi je hodně cítit ten port z konzolí a pořád se to dá dobře ovládat. Jo, je to úplně v pohodě, si myslím. Ale ano, je to tam trošku cítit, ale je to v pohodě. Kéž bychom se někdy, což už si myslím, že je v tenhle moment fakt jako nepravděpodobný, dočkali ty jedničky na počítače, to by bylo úplně super. Bych fakt jako plakal štěstím. Protože mi se ta hra tak hrozně líbila. Už jako od začátku, protože tvůrci Riddicka prostě... já jsem je měl za Riddicka ohromně rád. A pořád samozřejmě mám, jo, ale... Oni Starbreeze teďko jsou takový... Měli takový krušný chvíle, myslím, ohledně... Oni dělali na, jak se to jmenovalo, Payday, nebo taková ta vykrádačka těch bank a tak. Kivogo, nevím, jestli se to jmenovalo. No, ale prostě, nějak v tom fungovali. O, hele, roztrhnou to napůl, to je jako středověký mučení, roztrhnout lidi napůl takhle. A my roztrhávali koněm, já je roztrhávám tadyhle svýma hlavama. Levá, pravá hlava. Generátor rozbijem, super. Sežerem. Jo, mezi tím jsem vzal Uziny, ale jo, tak proč ne, že jo. Super. Doufám, že jsem něco trefil. Hej. No jo, to je ono, já jsem tušil, že tady něco bude, když jsem to vypnul. Co je, ty jsi umřel? Na, jo, tamhle ten přišpendlený. Chytej. Taky chytej. Už nemůžu vzít, škoda. Jsem hodil toho přišpendlenýho. Mňamy. Tak jo. No, protrhnout. Tak, výborný. Pojď sem, namlážu na tebe, tak, výborný, tak co ty světla tady, to je nějak moc světla, to mi nelíbí, vůbec se mi to nelíbí, cipni, tak výborně, hodný kluk, jo, to je tamhle a, au, tady někde bude generátor, který nevidím, jo, tamhle, jasný, můžu tam, nemůžu. OK, tak to musí nějak zjistit, jak tam... Ale prosím tě,
Ráda. Hup, hup. Ah, nevidím. Mě taky vadí světlo, že jo, no. A já ho nějak potřebuju. Vyřadit z provozu. Jo, vidíte, tohle to nemůžu rozbít. Házet ty tyče je tak strašně uspokojující, pěkně je přišpendlit, jo. S tím souhlasím, to je velice uspokojující. Jo, to je dobrá místnost. Nic v ní není. Tak, Defender, jasný. Teďko, já se nějak tam potřebuji dostat. Abych tam zničil to světlo, nebo ten generátor. Já to nevidím. Jo, tamhle je, hele. A, ale tak to nevím, jestli je ten, jakože, tamhle. No tak jo, vypli jsme to, ale teda úplně nevím, jestli to byl ten správný postup. Ej, já vás všechny vyžeru. Pravá hlava bude Arnošt a levá bude Merla. Aha, OK. Arnošt je zajímavý. Dobrý den. Dalo se sem? Jako, tady nic není, OK, ale... Jak jsem to mohl tady jinak rozstřelit, nebo opravdu jsem tady měl takhle skákat jako trotla, aby to rozstřelil, tak divný, ne? Možná si něco přehlíd, nevím. Ojojojojoj. Tady už nám asi nezdrhne, že? Jejej! Peníze z něj vypadly. Obálečka. Chramst. Co? Jak jsme na tom časově? Hodinka a čtvrt za námi, tak ještě chvilinku budem hrát. O co jsem přišel? And you're up there on the big screen, big as life. You're a fucking movie star, and you're killing all the bad guys, tearing them limb from limb. And you feel good, you look good. Fuck, you are good. And then you realize something. Everyone else in the theater, they're screaming. Because they're watching a horror movie. And you're not the hero. You're the monster. Tak jo. Eddie and Frank are checking out the brimstone right now. And a new guy's found your buddy, Johnny Potter. Ksich tohle chlapka vypadá docela dobře. Oproti některým, který vypadají výrazně hůř, tak to nevypadá fakt dobře. Tam asi ne, nebo jo? Asi jo? Hey, chief has the wife and kids. He's in a good mood. There you go. Knock yourself out. Jo, tadyhle, jasný. Tadyhle jsou ty relikvie, které sbírám. Jasný, jasný. Nazdar. Johnny Powell. You look like shit. Velmi mi chybí vaše derby v těch autech. Můžete dávat ty speciály, prosím? Nemůžeme, protože Lukáš není k dispozici. Jakmile Lukáš bude k dispozici, tak to budeme, ale prostě není. Taky mě to mrzí. Ano. Co na to mám říct? Kdykoliv je možnost s Lukášem něco nahrát, tak tu možnost popadnu. V pátek, když tady byl, tak jsem kvůli tomu byl vzhůru skoro 24 hodin v kuse, jenom aby jsme spolu nahráli co možná nejvíc věcí.
You don't control the darkness, Jackie. You cower in fucking fear of it, and you pray it goes away. The longer the darkness is active, the more it'll try to confuse you. It'll try to trap you, make you see stuff that other people can't see. I need your help, so you're back on the payroll until I say you can go. Bunch of assholes just came after my entire operation. And whoever gave them this podivně tvarovanou hlavu. I need you to figure out who they are and what they know about it. Okay, yeah, I'll do it again. It'll go a lot faster if you get one of your gorillas to untie me. Please. It lives in Viscera. Mohl to přeseknout mojí temnotou. Co si nedá. You can untie him now, chief. But keep an eye on him for me, would you? Jako má jiskru v oku, co? Dokonce jiskry. S tím, že Lukáše rozstračkuješ Lukáše ve Verkfestech. Čestný skautský. Čestný skautský. Jdeme se tady mrknout ven na výhled. Krásný, krásný. Fakt pěkný. Dokonce. Tam jezdí světýlka. Ne, auta jenom světla tam jezdí, ale je to moc pěkný. Já, prostě ta atmosféra té hry je fakt suprová. To fakt dobrá. To mi hodně líbí. Tak, kamže máme jít? Tuto. Tuto jdeme. Dobrej. How you holding up, Jackie? I'm all right, Sarah. Ježišmarja. I have arthritis and two bum knees. Nepotřeboval vidět takovýhle moc velký detaily. You're something else, you know that. And you look like shit. No, to je prostě život. No, a Luko, teď tě jde první ligu. I'll have it for you in a couple of hours. Nice home-cooked meal is what you need. You're the best. Ale jak znám Luka, tak o tom neví. Tak o tom netuší. Brej. That Swifty prick was right. The assholes who hit us are hiding out at the Brimstone. What did you geniuses find out? It was Eddie who heard it. I was otherwise engaged at the time. He was busy snorting coke off a hooker's ass. Musím se potom podívat na záznam. To bys měl. Two chuckleheads are getting their dick spit polished. One of the whores starts running her mouth about the new owners. I had this girl Camille. She says the place got bought up last month. The new guys took over the top floor. Yeah, but that ain't the best part. Camille says she's seen some weird guy with a limp go in and out of the place. Says he looks like Nosferatu on crack. Who the fuck is Nosferatu? Your grandmother. No idea if this wank job and his crew are still there. Might be worth checking out. All right, enough talking. I'm headed down there. Whatever you say, Jackie. I think Vinny has a friend who works there. Might want to ask him about her. Tak jo, tak jdem. 360 no scope elevator. Jimmy told me about the Brimstone Club. Sounds like a real dumpster. Natočíš někdy Five Nights at Freddy's Simulator? Co to znamená? Simulator Five Nights at Freddy's. You got a hook up over there? You mean I mean I'd never go to a cesspool like that, but I got a friend who goes there sometimes, who, you know, when it's late at night, when other places are closed. I know a girl there named Venus. Sure, she can help you out. She's a real handful. Two of them actually. The new owners are real pissy about the door. They don't let nobody. Já věřím, že na video tato hra vypadá vlastně ještě líp, než když ji sami hrajete a máte ji jako opravdu takhle jako plně to ovládáte, protože ta grafika prostě tomu prospívá, si myslím. Ten o tom určitě neví. No, vůbec to tuší. Na co jsem je ptal? Take me to this shithole, Vinny. Okay. Don't you never ask. Let's go. Tak jde. What? What's the matter? This envelope. O čem neví? Where did you say you got it again? Of some dead guy. No, že teďko jede první ligu. O tom neví, Lukáš. Oh shit. Something wrong, Johnny? Nothing. Couldn't be them. Cause that'd be really bad.
I'm gonna do some more research. Good luck in your research. Me and the boys will take him to the zoo while you're gone. Retards like the zoo. Let's go, Vinny. Atta boy, Jackie. What do you say we go tweak some nipples and see what happens, huh? Tak jdeme na to. Uvidíme, jestli zvládneme ještě celou mesičku. Ale teoreticky bychom mohli. Jenny and me were on the stoop with a couple of cones trying to cool off. And here comes this fucking kid. You know the type. Asshole all the way. He shoves me over and takes a seat between the two of us. Jenny takes one look at him, dumped her cone right in his lap. That's when he pushed her. So I did what I had to do. I curbed the little fuck. Figured a few months eating through a straw would teach him how to talk to a lady. Jenny didn't talk to me for a week. Tak. Tak. To mi takový přívětivý prostředí. Ale má... Má to pěknou atmosféru. A! Já to tušil, že mám tady prozkoumávat. Světlo? Nevadí? Temnota na ní vylezla. Haló? Haló? I don't think so, Chief. I'm sure you'd remember. I gotta frisk you, tough guy. Jo. Než mě propípávat. Tak uvidíme, jestli moje temnota se přihlásí. Jsem rád, že jsem skill stream. Opravdu těsně. Za chvíli budem končit, ale záznam existuje, bude existovat. Už to můžeš přetočit případně i teď. Což zatím neradím. No, dobře. Okay. Počkej, vypadá... No. Máte jenom stejný hadry, dobře. Hlavu máte jinou, je to v pořádku. Nebo jestli je to v pořádku. To je nějaká detailnější. Venuše. Okay. Tak dobrou noc, potom si pustím záznam. Měj se, pust. Why don't you come up to my room? I think I could arrange something special just for you. Follow me, handsome. Tak. Okay, listen. There's no cameras in these elevators, but we ain't got much time. I stashed Vinny's gun in my room. If these new guys find it, they'll kill me. They don't play games, Jackie. These are some messed up fucking people. They all tweaked out. Tohle mi připomíná Condemned. Promise if anything goes wrong, you won't. Figuríny. So you gotta get up to the third floor quickly. Are you listening to me? Ne, neposlouchám tě vůbec, já se tady... I got it. Come on, it's this way. A ne, ona vám tam zapíná zip. Já jenom... Proč se nikdo nezavře? Jste normální? Proč se nikdo nezavře? Já si myslím, že vy všichni umřete. Já nechci nic říkat, nechci plašit, jo? Ale myslím si, že vy všichni umřete. Dobře. Rastě Mikulíku, děkuji ti mnohokrát. Díky moc. No, to nedopadne dobře. Pro nikoho z vás to nedopadne dobře. Já to cítím. Cítím to ve vzduchu. Vidíš tu pálku? Bude tě k hovnu. Čau Marťo, nazdar. Tady někomu? Tady někdo ho psá na posteli. A
Ale pomalu docela. Asi tam má nízkou gravitaci zaplou v té místnosti. Jú, ty máš... Ty seš štětka a zároveň seš hasička? Že tam máš tu tyč a jedeš dolů vždycky, když začne požár? Chápu to dobře? Koukám, že jsem přišel nejlepší čas zpět. Ano, Brucey, ano. Nice. Máš pěknýho medvídka. Takovýho medvídka bych potřeboval jako maskota brutálních pondělí. Přemýšlím, co bude maskot brutálních pondělí. Něco najdu. Jej. Všichni umřete, chlapi, jo? Poink. Ňam. To já všechno si dám. Blbý světlo. Tyhle nevadí. To jsou barevné lampičky, tak super. Vidíš, já jsem říkal, že ta pálka ti bude k prdu. A on nevěřil. No a najednou mají všichni zavřeno, že jo? A předtím jsem musel sledovat, jak hupsa je na posteli a tak dále. Fuj, světla nemám rád. Jú, figurína. Tak si vezmu. Chlape, jsi dobrý? Jupi. Jen si sedni, v pohodě. Na, chytej, trpajzlíka. Jen koukám, jestli tady jsem něco neminul. Ne, já jsem je chtěl vzít. Haló? Tadyhle by mohla být nějaká relikvíka, ale... Ježišmarja, ty jsi agresor teda. Pro takový mám anakondu. Kamera? Nerozbitná kamera, dobře. Tahle slyšná nedává moc prostoru k fantazii, no. Ta nedávala. A skutečně ne. Někde generátor? Co, tam tě mám hodit? Dobře. Jo, jasně. A? Děkuji za klip, Brucey, já to pak musím omrknout všechno. Tak, a jdeme hrát za toho prdělu malýho. Jo, takhle vypadá Jackie. Je postava, za kterou na mé hrajeme, vidíte, má takový ty příjemný chapadla na sobě. Tak a teďko hraju za tohle z toho. Rastio Mikulíku, ještě jednou znovu děkuji ti. Díky moc, chlape, za podporu. Tak, co mám udělat? Mám něco udělat? Jo, aha. Já jsem se tam zasekával a myslel jsem si, že tam mám na někoho hopnout. To, co to má na hlavě? Nějaký protitemnotový štít určitě. Nebo helma. To mi nelíbí. Tyhle přístupy jejich. Co tohle? Zajímavý. Říkám kříž. Pokud se to dá stále nazývat křížem, když to má takový ten kulatou věc na sobě. Ale řekl bych, že jo. No. Hop. Nejde. A, co je? Ne?
Jo, dobrý. Jsem se tam nějak zasekával. Podivný. Mňamy. Mňamy, mňamy. Tak. Jasně. Nemohu přežít ve světle. To je super, fakt je to dobrá hra, fakt je to super. Aspoň mě to třeba donutí k tomu tu hru dohrát konečně, po těch mnoha letech, co se mi líbí a vlastně vím, že mě baví, ale nikdy jsem nebyl schopný se dokopat k tomu, že bych ji dohrál. Já jsem ji hrál teda, hrál jsem, vzpomínám si, že jsem hrál demo dokonce, myslím, že jsem to nahrával snad ještě na LP by Martin, protože to bylo v době, kdy jsem fungoval na LP by Martin, ale plnou hru jsem potom už nikdy nenahrával, to vím, ale hrál jsem ji, měl jsem tam předtím, než jsem dneska začal streamovat přibližně 2 hodinky, takže možný, že jsem se dostal na podobné místo, co jsem se dostal dneska. Ale prostě je to super. To je proto, že jsi boží a je s tebou sranda. Já ti děkuji, díky moc. Nejdřív vyrvat. Pak rozseknout, tak. Super. Ale já věřím, že dneska doděláme ještě tuhle tu misi. Když už tady jsem, ne, tak to tady dodělám. Jo, tadyhle se dá kupovat, hele, tadyhle jsou náboje, brokovnice. Jo, to je nějaká nová, to je místo brokovnice? Není, to je dokonce. No tak, když už ta lahůdka, to skoro vypadá teda pěkně. Wow. Až. Ale prosím vás. Wow, ale vydržej, no, co si budem. Tak tady máte mouchy. Chytej, hajzle. Chytej, kámoše. Šú! Šú! Ňám, relikvie. Výborný. Tohle se žeru. Tak, ještě omrknu, co je tady? Jo, tady můžu koupit nějaký dobrůdky. Teďka nebudu nic kupovat. Nebudu se tím zdržovat. Pam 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 pam. Co ty tady? Tak pojď. Chci nějaký tvůj štít na hlavě. Pomůže. Proti mojí anakondě. Tak, kde je generátor? Tamhle. Super. To bychom měli, že se tady můžeme pohybovat. Sežeru. Vytrhnu. Roztrhnu. Sleduji tě už léta a strašně se mi líbí váš humor s Lukášem. Podle mě to kolikrát ani polovina obecenstva nechápe. Je to možný. No. Je to možný. Ale děkuji ti za tvoji věrnost. Jo, na LP by Martin máš video z dema. Ha? A mám pravdu, nepletu se. V tomhle případu. Já můžu mít duálky takhle, jako, no tak to je Brutus. Já si nechám asi jednu, mě to vyhovuje vlastně ve výsledku možná víc. Byl tady někdo? Ne, tak to se mi zdálo. Náchytej. Jak říkáš, Bruce, je to tak uspokojivý někoho napíchnout. I opíchnout, ale tamhle ten, jo, ten je napíchlý, já jsem si říkal, proč se nehejbem. Uhuu! Zdravím tě, Bobku, a děkuji ti, díky moc. Děkuji vám všem za věrnost a příspěvky. Co to bylo?
Tam je hodil nějaký oslepující granát, ne? Možná. Je to možný? Je to možný, podle mě. Ty vogo, netrefil jsem se. Respektive se to rozbilo o sloup. Podělaný. Ale super, on mi pomáhá. Tak, sežrat srdéčko. Juuu, motorová pila. Teda kotouč k motorový pile. Teda k cirkulárce, prostě chap, no, cirkulárce, ne motorový pile. I když cirkulárka má taky motor, chap, ale prostě, no nejedno, chápeme se. Prostě kotouč, je to kotouč, kotouč, ten máme všichni rádi. Hlavně Gordon Freeman. A jeho Gravity Gun. A tohle je skoro jako Gravity Gun dobrý. Tak kde pak je? Tady je. Tak co, chce někdo kotouč? V cirkulárce? Třeba ty. A ty pojď ke mně. The best anakondím. Ale sbírám pěkně bodíky aspoň. Docela teď v těle těch přestřelkách velkých. A tady máte mouchy. Žerte mouchy. Já se podrbu zatím. Tak. Tadyhle je další generátor. Tady máte pěkně osvícený, co, chlapi? Na koho míříš? Hele, jenom chci, aby si nekončil na YouTube, protože už se na tebe koukám fakt dlouho. Pamatuju GMS videa, skvělý časy. Já ti děkuji. Ty vogo, nakopnu světlo, nebo co tady? Brr, fuj. Hnus. Děkuji vám všem za věrnost a podporu dlouhou dobou. Moc si to vážím. A je to pro mě důležitý, takže díky moc. Se ti rozbila hlava, co? Ty jsi ho vytrh. Bruce, děkuji za další klip. Tak to musím omrknout všechno. Tak. Někdo tamhle, jo? Vogo, kde to až je? Proběhni, hnus. Ne? Proč jste nějaký borec? Ne, on je tady zavřel! Ne! Ajajajajajaj! Mě uvěznili, pár chanti. Podělaný. Tohle bylo v demo. Že jo? Ne. Paní, která dává málo prostoru k fantazii. Visí. Já teda taky, skoro. Go about your duties. When the transfer is complete, then we'll have what we came for. I want you to believe me. I wish. Žije nebo nežije? Nevypadá živě. But we all have tough choices to make. To je taky moc pěkný. Vypadá trošku jako z Falloutu trojky tam. Don't talk and don't think. Just listen. Nebo New Vegas, to je jedno, v nějakém Falloutu. What happens to you is of secondary concern. I only care about one thing. Danieli Burdo, vítám tě mezi kulichy, děkuji ti, že jsi se stal členem. Díky moc, můžeš tam hnedka použít smajlíky. Teď to začne být drsný. Teď to začne být drsný, kde já chci končit, jo. Sakra. Hele, ale jak říkám, tohle, že teď už budeme končit, neznamená, že bychom v téhle hře nepokračovali, protože... Proč sakra ne? Mě baví hodně. Myslím si, že si to zaslouží být konečně dohrána. Po těch 10 letech, to je hrozný. 10 let. Why don't you try and take it if you're such a fucking genius? If you read anything but comic books and menus, you'd know there are rules.
The host may only give up the darkness by choice. Přesně, Danieli. Kulich, kulich, kulich. Mr. Peevish, if you'd be so kind. Oh. Watch this pretty boy. It's your own personal snuff movie. Jsi trošku uchylák, co? The darkness made you watch your girlfriend's murder. Your first meaningful act as its host was one of submission. Face it, Jackie. You can't control the darkness. You never could. Best to give it back to the people who can. That stream of dark essence flowing into the siphon tells me you're already thinking of giving it up. Let's see if I can grease the wheels of that decision. Mr. Bragg. So, this was your girlfriend, huh, Jackie? I guess scores with lip rings give good head. What's the matter? Couldn't fuck her face when her head was blown off? Jackie? Jackie, the whole damn place is overrun. Oh, ne. Oh, ne, oni zabrali naše místečko. A ještě líže fotku. To asi stačí, ještě líže fotku. Víc to dávat nemusím. To už tak je to divný. So think fast, Jackie. This isn't just about you anymore. Make a choice, left or right. Aha, já se mám rozhodnout koho, jo? Tak. Tam byl takový vyžeraný, tak jsem si řekl, že nebude tak hbitej. Že by stejně umřel dřív na cholesterol nebo něco takového, nějakou srdeční chorobu, tak no, logický. Will you give me the darkness of your own free will? Fuck you. Then not of your own free will. I'm trying to help you, but if you're too stupid, ten je fakt pěkný, ten I'll negotiate in a language even you can understand. Podle mě nemůže mít ženskou, tak chce aspoň temnotu. Find the old lady and tear off both of her arms. Podle mě to zkusil. Chtěl si zaplatit tamtu. To nefungovalo s tím jeho ksichtem, tak chce aspoň mít temnotu. You're going to lose everything you cherish because you don't have the sense to accept your limitations. Break his will. He will beg us to take it from him. You must resist. Co dát někdy kolaboraci se Stérou, nebo už nejste vůbec v kontaktu, to by byl kopec srandy. Já v to pevně doufám, že to někdy půjde. To. Jenny a Jackie, to je úplně idylický. Chlape, já si myslím, že bys do mě neměl mlátit. Že nedopadneš dobře. Vzhledem k tomu, že mi dorůstají palce na nohou, tak si myslím, že nedopadneš dobře. To je takový můj skromný názor. A jo. Jo jo. Pink. A pink. I tried to give you
so don't ever say you weren't a choice. You bought this on yourself, and you've bought it on your family. I was only trying to help you. You won't die, Jackie. The darkness won't let you, but by the time you get out, your Aunt Sarah will be gutted and boned, and you'll have gained nothing. Think about just how powerless you are, because next time, I won't ask so nicely. Torch the entire building! OK, tak jo, tak tady to utnem, tady to ukončíme. Já doufám, že jste si vzkříšené brutální pondělí užili, že vás to bavilo. Já budu samozřejmě hrozně moc rád, když potom, jak to ideálně, jak to vznikne video, nebo ten záznam, tak napíšete případně nějaké vaše tipy na to, jaký hry bych do tohohle mohl zahrnout. Já samozřejmě opakuju to, co jsem řekl na začátku, že už nějaký hry mám vybraný samozřejmě a že je velká šance, že pokud napíšete nějaký takový ty nejvíc profláknutý, tak ty já už v hledáčku mít budu, ale to vůbec nevadí, takže klidně napište. Budu hrozně moc rád, když dáte palcát nahoru. Všem vám hrozně moc dneska děkuji za podporu, za nového člena, což je Daniel, takže díky moc. Marta si taky tobě hezký večer přeju. Měl bych v plánu ideálně streamovat prostě pondělí, brutální pondělí, středa, obyčejný hraní, pátek, hororový pátky a někdy o víkendu nějaký noční streamy. Tak uvidíme, jestli budu schopený to aspoň částečně držet. Vy mi držte palce, abych to byl schopen částečně držet. A ode mě dneska všechno. Doufám, jste si to užili, doufám, jste aspoň se trošku uvolnili při tom pondělku a všem vám hrozně moc děkuju. Mějte se krásně a případně pokud jdete už spát, tak dobrou noc.